Kdo je Bůh? Tuto otázku klade Mojžíš Bohu u hořícího keře. Když mě posíláš k Izraelitům, abych ji vyvedl z egyptského otroctví, co jim mám říct? Kdo jsi? Kdo mě posílá? A odpověď na tuto otázku, co se skrývá za těmi třemi písmeny, kdo je to Bůh? No tak to přece je jedna z těch nejdůležitějších lidských otázek. Vedle té otázky, kdo je člověk, je to pravděpodobně nejdůležitější a taky nejtěžší otázka vůbec. V českých zemích, když vyslovíme slovo Bůh, každý máme svoje asociace a řekl bych, že často neúplně příjemné. Frankl ve své debatě s Pinchasem Lapidem cituje Martina Bubra, který říká naprosto přesně, jako velmi aktuálně. Bůh je nejzatíženějším lidským slovem. Žádné není tak zle znečištěné, tak rozervané. Lidská pokolení navalila na toto slovo tíhu svých životů a přitlačila je k zemi. Leží v prachu a nese veškerou tíhu. Lidská pokolení se svými náboženskými spolky toto slovo roztrhala, zabíjela pro ně a umírala pro ně. Nese jeho stopy, jeho krev. A sám Frankl pak říká, maluj grimasy a píší pod to Bůh. Z tohoto důvodu jsou dnes teologové, kteří místo toho slova, aby se vyhnuli těm třem písmenům, tak píší jenom tři tečky v závorce. Nevíme, co se skrývá za pojmem Bůh. A svatý Augustin to říká velmi vtipně a velmi přesně. Jestli si myslíš, člověče, že jsi něco o Bohu poznal, pak si buď naprosto jistý, tohle on není. Podobně Jan od Kříže říká, chci říct, aby ses nikdy nespokojil s tím, co se o Bohu dozvíš, nýbrž s tím, co se o něm nedozvíš. A nikdy se nezdržuj milováním a zalíbením v tom, co o Bohu poznáš nebo zakusíš, nýbrž miluj a libuj si v tom, co z něho nemůžeš poznat a zakusit. Bůh se stává více neznámým, nikoli méně, čím více mu rozumíme. Pak je jistě otázka, zda se k něčemu takovému, čemu vlastně nerozumíme, můžeme modlit, ptá se Roger Scruton. Když vlastně nevíme, co se skrývá za těmi třemi písmeny, jak to máme uchopit? Nicholas Lesch, oxfordský filozof a teolog, říká, víte, ve starověku různá slova měla různý význam. Lesch uvádí slovo love, invention a God, Bůh. A říká, ve starověku to slovo bohové znamenalo to, co lidé uctívali. A naopak by to platilo taky. To, co lidé uctívali, to byli bohové. Tedy spekuluji, kdyby ten starověký člověk prošel v Praze po Václavském náměstí, o mnohých z nás by řekl, že našimi bohy jsou peníze, sex, já sám, národ, a nemyslel by to jako metaforu. To, co lidé uctívají, jsou bohové. To, co má člověk na tom nejvnitřnějším piedestálu svého nitra, to jsou bohové. Bohové jsou to, co lidé uctívají. Alež potom říká, ano, no, teprve od toho 17. století dál, kdy jsme z Boha udělali toho velkého inženýra, nebeského mechanika, vynálezce strojů, stvořitele vesmíru v tom mechanickém slova smyslu, tak pak jistě můžeme debatovat, jestli ta množina Bohu má jeden člen, jestli má více členů, anebo jestli má žádný člen, anebo jestli nevíme, jak říkají agnostici, tedy monoteisté, politeisté, ateisté, agnostici, etc., etc. Židovství tu otázku vidí úplně jinak. Bůh Mojžíšovi na jeho dotaz odpovídá zvláštním výrokem jsem, který jsem. A je to zvláštní v tom celém, řekl bych, až pastýřském, vlastně jednoduchém příběhu, najednou jako blesk z nebe přichází tahle hluboce filozofická výpověď. Bůh říká Mojžíšovi, jsem, který jsem. Což můžeme různě komentovat i kolem toho ohňostroj teologických komentářů. Rabín Jonathan Sacks říká velmi hezky, víte, ono se to dá přeložit i jako budu, který budu. A říká Bůh, budoucí čas. Příště se ti člověče,
Zjevím na místě, které určím, v čase, o kterém si rozhodnu sám a způsobem, který nech na mě. Nikdy nebudeš znát můj další krok, dokud se nestane. Bůh je pro člověka vždycky tajemství. No a židovství jako první řeklo, že ono se s tím dá mluvit. Že tomu něčemu na člověku záleží. Ben Gurion, první izraelský prezident, ve svém prvním projevu měl velmi dojemný obraz. Říká, ano, už to parafrázuji, já jsem byl ten, kdo s Mojžíšem utíkal přes Rákosové moře, já jsem byl ten, kdo s Davidem dobýval Jeruzalém, já jsem byl také ten, kdo umíral v plynových komorách v Auschwitz. Dotaz po Bohu je pro židovského věřícího dotazem po dějinách jeho národa. Protože boží dějiny jsou s dějinami židovského národa neoddělitelně propleteny. A jsou taky neoddělitelně propleteny s mými vlastními dějinami. Když se Evropana zeptáme, kdo je to Bůh, tak začne odpovídat definicemi. Bůh je nejvýš spravedlivý, nejvýš milosrdný, je to actus purus, čirý kon a tak dále a tak dále. Snažíme se tu neznámou věc nějak sevřít do definic. Zdá se mi, že tohle by pro židovství bylo skoro až rouhání, protože Bůh je především ten, komu na mě záleží. Ten, kdo jedná v dějinách mého národa. Konec konců, když se ve Skutcích apoštolských ptají svatého Pavla, potom Jána Štěpána, kdo je to teda pro tebe Bůh? Kdo to je ten Ježíš Kristus, kterého hlásáš? Pavel nezačne filozofií. Pavel začne vyprávět dějiny svého národa, podobně Jáhen Štěpán. Oba dva projedou celé dějiny izraelského národa, až skončí u Ježíše Krista. Otázka po Bohu je otázka po mém vlastním životě. Jak jsou moje vlastní dějiny a dějiny mého vlastního národa propleteny s dějinami mého Boha. V křesťanství Pavel říká, v něm žijeme, pohybujeme se a jsme. A Jan říká, víte, ono je to láska. Bůh je láska. Tedy v lásce žijeme, pohybujeme se a jsme. Tedy v křesťanství nejenom, že Bůh je ten, komu na mě záleží. Je to ten, který je láska sama. Který je štěstí samotné. Někdy říkáme dětem v náboženství, zkuste namalovat boží oči. Budou kruté, přísné, anebo budou laskavé. Bůh je nekonečné štěstí. A nejenom to, že se s ním dá mluvit, křesťanství půjde ještě o ten jeden krok dál a říká, neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Otázka po Bohu je otázka po lásce.